A všichni téma odle videa bude rezistence poslední minuty. Ehm, Řekl bych, že skoro každý chlap má tuhle zkušenost, že prostě všechno šlo dobře, ehm, celý večer to postupovalo podle plánu, jako by šlo to prostě dobře, výborně, a najednou prostě na poslední chvíli ona ucukla a jako vymluvila se, že je moc brzo, nebo že ne, nebo prostě různých 10, 20 důvodů, proč prostě v tu chvíli ne. Ehm, Tohle to může být způsobený více důvodama, třeba že jste udělali nějakou chybu třeba pár hodin předtím, nebo prostě ten čas, který jste spolu strávili, nebyl dostatečně dlouhý na to, aby se ona uvolnila, aby se cítila bezpečně, aby prostě se cítila jakoby relaxovaná. Je to všechno o tom, jak se cítí ona emocionálně s váma. Pak, když tam je něco, nějaký zádrel, tak ona se prostě neuvolní a může nastat tenhle ten problém. Rozhodně je potřeba jakoby nedat jí absolutně najevo nějakou naštvanost, nebo že vás to emocionálně nějak ovlivnilo. V momentě, kdy to uděláte, tak opět ztrácíte na atraktivitě a ta šance vaše se na ten úspěch ten samý večer se rapidně snižuje, nebo celkově na úspěch u té ženy se snižuje. Když tohle to nastane, tak tam je potřeba rozeznat, jestli to jako jenom hraje, anebo jestli opravdu to myslí vážně. Když prostě striktně řekne ne, tak samozřejmě prostě toho necháte, protože nechcete být zažalovaný za pokus o znásilnění nebo prostě něco, ale taky to může být o tom, že ona jenom hraje to klasické divadlo, že jako, že ne, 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 ale ve skutečnosti ano. E, tohle to dost chlapů, myslím, dost jako flustruje. E, naštěstí to nedělá každá ženská, dělají to jenom některý ženský, takže v momentě, kdy tohle jako začne dělat, tak už si ji zařaďte do té kategorie, větší jakoby potížistky, s kterou můžou být problémy, protože je spousta žen, prostě, který cítí vysokou atraktivitu vůči vám a prostě bude to ano, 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 až k tomu sexu. Takže co tedy dělat, když tohle to nastane? Pak, když řekne, měli bychom přestat, tak vy na to řeknete, ano, měli bychom přestat, a hned v zápětí na to pokračujete v té eskalaci. Jakoby vy neodporujete verbálně, ale prostě fyzicky, respektive verbálně s ní souhlasíte, ano, měli bychom přestat, ale fyzicky eskalujete dál a prostě, prostě pokračujete. Ve většině případů se přesto dostanete a na ten sex dojde. Pak, prostě striktně řekne, že ne, že vy vidíte, že to myslí vážně, že prostě jako ne, tak samozřejmě přestanete a třeba ji navrhnete, ať vám udělá masáž. Když souhlasí, ona vám udělá masáž, následně ji řeknete tak, teď ti ukážu já, jak se dělá masáž doopravdy, já to umím a ukážu ti, jak se to dělá. Následně jí teda uděláte masáž, ona se uvolní, potrvá to půl hodinky, tři čtvrtě hodinky a následně tenhle ten čas plus ta masáž, když to aspoň trochu umíte, tak způsobí, že ona se zrelaxuje, uvolní, prostě přestane se myšlet a následně na ten sex dojde už automaticky. Nebo můžete použít metodu zmrazení, to je to, že ona jakoby řekne, že ne, tak vy prostě kompletně tu svou pozornost přesměrujete na něco jiného. Prostě přestanete se jí věnovat, zapnete televizi, pustíte film, začnete, začnete koukat na ten film, nebo začnete dělat něco na svém laptopu třeba a Jí prostě přestanete se jí věnovat. Po většinu času jakoby funguje dobře to, že pustíte ještě jeden film, nebo prostě si ještě chvíli prostě povídáte, něco jí řeknete, prostě, nebo nějakou historku, prostě rozesmátý, jo? když jí prostě rozesmějete, smích, jakoby zruší tyhle ty poslední bariéry, prostě, pak, když jste dobrý v vyprávění vtípku, prostě srandiček, všechno, všechno tohle to má pozitivní dopad. Prostě jako přesvědčnout ty její emoce do té větší pohody, do toho většího relaxu a prostě počkat chvíli a ještě jako věnovat se těm jejím emocím. Prostě verbálně ji jako nepřesvědčíte, aby s váma něco měla. Prostě vy musíte přes ty emoce pomůže vám v tomu třeba ten film nebo nějakou historku jí povíte nebo něco vtipného jí ukážete a tak a tak a tak a prostě tím jako nahrajete ještě ten čas a uplyne třeba půl hodina, hodina nebo tak a ona nakonec na ten sex třeba dojde. Někdy se stane taky to, že spolu usnete a následně uprostřed noci, když už spíte, tak na ten sex dojde úplně automaticky. Takže jakoby, hlavně nepanikařit, prostě nedat jí najevo nějakou nasranost, prostě nic, prostě nic se neděje, vy jenom odkládáte jakoby, tu akci na pozdější dobu. Může se stát i to, že prostě tu noc na ten sex nedojde. Pak, když ta žena o vás má seriózní zájem, tak to žádný problém není, protože se to stane příště. Že jo? Pak kliže, ale tam prostě došlo k nějakému prostě emocionálnímu jakoby, traumatu, nebo ne traumatu, ale že prostě ona se necítila dobře, ale zároveň šlo jako o jednu noc nebo prostě nějakou, nějaký úlet, tak se může stát, že vlastně ona už se vám neozve, přestane reagovat na SMSky, přestane reagovat na volání. Tohle to všechno se stát může. V tom případě prostě považujte tu ženu za odepsanou a věnujte se další ženě. Může to mít spoustu důvodů, ona může mít nějaký psychologický traumata, prostě může mít cokoliv v hlavě, to vy nevíte. A vy prostě nemůžete kontrolovat všechno, vy hlavně kontrolujete sebe, kontrolujete její emocionální stav, snažíte se jí prostě rozesmát, zabavit, uvolnit, tohle to všechno, ale nemůžete kontrolovat prostě všechno, prostě to je nesmysl, takže čas od času se tohle stane, vy prostě dodržte svůj plán, to co fungovalo s jinýma, pak když ona má zájem, bude fungovat i na ní. Takže děkuji za pozornost, mějte se pěkně, těším se u dalších videí ahoj!